Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 14.12.2021. Já vás vítám u zpráv. Jak dnešní zprávy budou vypadat? Nejdříve si dáme úvodník a poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové, tedy na zprávy odjinud. Co je nového u nás v Kocourkově? Ať budou zodpovědní lékaři, specialisté a odborníci sebe více upozorňovat na nebezpečí v uvozovkách vakcín proti covidu a varovat před nesystémovostí při samotném očkování, potlačovanému faktu, že se jedná o klinické studie bez znalosti dlouhodobých účinků. Veškerá rizika jsou politicky potlačována, negativní důsledky jsou marginalizovány. Z celkového přístupu vlády vyplývá, že se jednoznačně jedná o politické rozhodnutí v podtextu, že tito v uvozovkách zodpovědní, tedy nezodpovědní politici placení z daní občanů, kteří přísahali věrnost České republice a jeho lidu, moc dobře vědí, že neponesou žádnou zodpovědnost za své rozhodnutí ani morální, neboť žádnou morálku nemají, ani žádnou jinou, mám teď na mysli trestní. Oni naprosto lžou a podvádějí naivní a loajální občany, kteří nejsou schopni pochopit a vstřebat, že by vláda mohla dopustit a navíc propagovat v uvozovkách jediné řešení covid hysterie vakcínami, které by jim mohly uškodit. Odmítají si připustit, že by je mohl někdo zneužít k šílenému experimentu psychopatů, jež pomocí goebbelsovské propagandy má nekalé cíle a směřuje k fašismu. Považte však, že manipulace národů již vedly k vypuknutí druhé světové války. Komu tedy slouží média, včetně veřejnoprávních, kdo se propaguje a koho haní? Objektivita v České televizi? Parodie. Ale výsledky mají. Ovečky stojí v řadě na roztok, kterým má zaručit onu covidovou v uvozovkách nesmrtelnost. Globalistická hydra pomocí peněz skorumpuje všechny, od těch nejnižších složek po nejvyšší. Podívejme se na zdravotníky. Každá sestřička nebo lékař je vděčný a vděčná za covidové případky. Myslíte si, že je v jejich zájmu vedlejšák pokrátit? Tím neříkám, že si finanční ohodnocení nezaslouží, ale ten samotný fakt finanční výhody. Kdo by to nebral? A dále nemocnice, které sotva živořily. Covidová oddělení přinášejí nemocnici zisky. Mnohé se konečně dostaly do plusu. Myslíte, že je to nemotivuje, aby měli co nejvíce covidových pacientů? Tomu snad rozumí všichni. A tak se dá pokračovat dále. Média dostanou příspěvky od Evropské unie i státu na propagaci vakcín. Ochotní redaktoři ve svých článcích adorují vakcíny, o nichž nevědí ani zblo. Dělají jim placenou reklamu, ukazujíce zoufalé případy covid pacientů na hraně života a smrti za účelem co největšího náboru oveček. A rekrutuje i samotný předseda vlády a jeho poradci, všichni ve střetu zájmu, neboť po cestě k vakcinaci národa cucají z covid penězotoků a prebend, jež propagace poskytuje. Nenasytnost nezná mezí a pospíchají, moc pospíchají, neboť čas ukáže na všechny důsledky tohoto gigantického podvodu. Udělejme za ním tečku a počítejme s tím, že to bude bolet. A jak pandemie skončí? Velmi jednoduše. Omikron se chová jako chřipka a vytlačí všechny ostatní mutace. Bill Gates přeci již prohlásil, že pandemie skončí v roce 2022. Vážení přátelé, ano. Tož asi tak to bude. Konec hlášení z Kocourkova.
V další části na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové, která je ze 13. prosince 2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Německá ministryně zahraničí prohlásila, že není možné schválit Severní proud 2, protože plynovod neodpovídá evropským pravidlům. Ukrajinský ministr obrany. Německo zablokovalo dodávky zbraní NATO na Ukrajinu. Je to nespravedlivé. V uvozovkách novou prezidentku Běloruska pozvali na summit Východního partnerství 2022. Tichanovskaje je podle Charlesa Michela demokraticky zvolená prezidentka. Návrh zákona o zavedení QR kódu v dopravních prostředcích bude stažen z projednávání ve Státní dumě. Ruské banky očekávají zvýšení klíčové sazby hned o celý procentní bod na 8,5%. V Rusku začal vývoj platformy pro lodní drony. Ruští odborníci zahájili vývoj polyfunkční platformy pro v uvozovkách parkování taktických a výzvědných dronů, která bude využívána vojenskou námořní flotilou Ruské federace. Ruské ministerstvo zahraničí varovalo NATO před těžkými následky rozšíření na východ. Na podzim se rubl stal lídrem v růstu vůči dolaru mezi měnami rozvíjejících se ekonomik. V USA odhadli dobu potřebnou k likvidaci následků tornáda v Kentucky. Práce záchranných služeb ve státě Kentucky, kde v důsledku tornáda zahynulo téměř 100 lidí, mohou trvat několik týdnů, možná měsíců. Prezident Jihoafrické republiky se nakazil koronavirem, jeho test na COVID-19 byl pozitivní. Nový kancléř Německa slíbil, že bude bojovat proti v uvozovkách narušování hranic Ukrajiny. Olaf Scholz zdůraznil, že Evropa se nehodlá smiřovat s nezávislým Donbasem. Biden: následky tornáda ve státě Kentucky je katastrofa federálního rozsahu. 5 lidí bylo zraněno v ženském klášteře nedaleko Moskvy kvůli výbuchu po domácku vyrobené bomby. 18-letý mladík v ženském klášteře v Serpuchově odpálil bombu. Saakašvili požádal, aby Ukrajinci podpořili akci Free Misha. Připomněl, že 50 dní hladověl, že ho mučili a byli. Pachatel prohlásil, že se nacházel blízko smrti. V 37 regionech Ruské federace bylo zadrženo 106 stoupenců ukrajinské neonacistické skupiny. 2 z nich jsou podezřelí z přípravy útoků na vzdělávací instituce. Evropská unie, Velká Británie a USA chystají nové sankce proti Rusku. Podle Josepa Borrella se Evropská unie nachází v režimu odrazování Ruska od použití síly na východě Ukrajiny. Zavřeme vám plynové kohoutky. Lukašenko je připraven přerušit tranzit plynu do Evropské unie v reakci na sankce. K tomuto kroku Bělorusko přistoupí, pokud sankce Západu postaví zemi do extrémně nepříznivé situace. V Kremlu vyhodnotili prohlášení G7 o sankcích proti Rusku jako vyhrožování. Oznámil to tiskový mluvčí prezidenta Dmitrij Peskov. Polovina Ukrajinců by chtěla pracovat v Německu, vyplývá to z průzkumu fondu Demokratická iniciativa Kyjevského mezinárodního institutu sociologie. Obyvatelé Moskvy byli varováni před silným sněžením, dnes sněžilo málo, ale sněžení výrazně zesílí. Politoložka a ředitelka Centra britských studií Evropského institutu Ruské akademie věd Jelena Aňáňjeva promluvila o možném odstoupení Borise Johnsona kvůli skandálu kolem vánočního večírku v době karantény. Ve Španělsku požadují odstoupení starosty města Granada kvůli satanistickým vánočním ozdobám v uvozovkách. Jednalo se o kříže vzhůru nohama. Zemřel první pacient s omikronem. Ve Velké Británii zemřel minimálně jeden pacient nakažený kmenem omikron. Maria Zacharová potvrdila, že ruským diplomatům nedali americká víza pro cestu do OSN. Evropská unie uvalila sankce na Wagnerovu soukromou armádu. Restrikce byly uvaleny bez projednání na 4 právnické osoby a 8 fyzických osob.
Doněcká lidová republika. Ukrajinská armáda chystá provokace v Donbasu, informoval o tom zástupce náčelníka národní policie Eduard Basurin. Zelenského tisícovka. Ukrajinští důchodci mají povoleno utratit tisícovku hřiven, kterou dostali za vakcinaci na nákup léků. Má mimořádný vliv. Elon Musk se stal osobností roku 2021. Redakce časopisu Times vyhlašuje osobnost roku už od roku 1927. Státní Duma 16. prosince projednala návrh zákona Square kódy na veřejných místech. Tatiana Goliková, zákon o QR kódech se nevztahuje na děti, nebudou se od nich vyžadovat PCR testy. Přes 40% Ukrajinců se obává obsazení Zakarpatska Maďarskem. Prezident Ruska Vladimír Putin a premiér Velké Británie Boris Johnson telefonicky hovořili o problému posunu NATO na východ na Ukrajině. Ve věku 77 let zemřel režisér filmu Asa Sergej Solovjov. Prvním odběratelem protivzdušného raketového komplexu S-500 se může stát Indie, informoval o tom vicepremiér Jurij Borisov. Rusko navrhlo projekt boje s viry. Oteplování v severních šířkách je nebezpečné tím, že se mohou probudit některé viry, které byly dosud skryty pod vrstvou zmrzlé půdy. V Charkově dav zmlátil policisty, informuje o tom policie Charkovské oblasti. Ozbrojenci ukrajinské armády zaplatili za ježdění po polích Donbasu. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Doněcké lidové republice. Nakolik bolestivé budou pro Rusko v uvozovkách pekelné sankce Západu, odpojení od SWIFT ještě daleko silněji zblíží Rusko s Čínou, což Západ nemůže potřebovat. Pandemie zhoršuje extrémní chudobu ve světě. WHO prohlásila, že v souvislosti s pandemií koronaviru může do extrémní chudoby upadnout přes 500 000 000 lidí. V uvozovkách strašlivý plán Kyjeva. Zákon o základech potvrzení ukrajinské národní identity. Ukrajinští vůdcové nejsou spokojeni s tím, že vytvoření jednotného ukrajinského politického národa se zadrhává. Lidé jsou v šoku. V USA prudce rostou ceny. Do poloviny roku nikdo nic nevnímal. Nyní už je všechno jinak. Ukrajina je krůček od porážky. V Kyjevě vzniká panika kvůli v uvozovkách přípravě vpádu ze strany Ruska. Nikdo nemluví o ničem jiném, než o tom, co čeká Ukrajinu v případě útoku ruské armády. USA nejsou zainteresovány na nezávislosti Ukrajiny na Rusku, píše American Spectator. V nezávislost Ukrajiny už nikdo nevěří, ani Spojené státy americké. WHO srovnala kmeny Delta a Omikron. Omikron se šíří po celé planetě, už byl vyhlášen v 63 zemích. Spuštění severního proudu 2 připraví Ukrajinu i o reverse Evropy, píše americký tisk. Evropě nebudou zbývat objemy, které by bylo možné přeprodat Ukrajině. V USA označili Ukrajinu za nikoli skutečný stát. Vypadá to, že epocha, v uvozovkách celý svět je s námi, pomalu končí. Chrám pařížské Matky Boží bude přeměněn v politicky korektní Disneyland. Po rekonstrukci by měly zmizet zpovědnice, oltáře i klasické sochy. Ukrajinu čeká denacifikace a budou to hodně tvrdá opatření, říká Dmitrij Štěšin. Nehodláme se s tím smiřovat, německý kancléř vystoupil s výzvou ohledně normandského formátu. Nesouhlasíme s tím, co se dnes děje, prohlásil kancléř Olaf Scholz po rozhovorech s polským premiérem. COVID certifikáty mohou dostat i Rusové, kteří budou mít protilátky. Ty se budou měřit každého půl roku. Koronavirus v Rusku. Minimum nákaz za poslední 2 měsíce, poprvé od poloviny října, je počet nových nákaz pod 30 tisíci. Bude se vracet hodně rakví. Ukrajinský ministr obrany promluvil o možném vpádu Ruska. Tato válka bude katastrofou jak pro Ukrajinu, tak i pro Evropu.
centru Kyjeva se přímo před očima lidí začal propadat asfalt. Nelhostejně lidé okamžitě začali místo označovat improvizovanými zábranami, aby do jámy s bublající vodou nespadlo nějaké auto. Litva je připravena zasadit Bělorusku ekonomický úder. Navržená opatření jsou důležitá pro zajištění zájmu národní bezpečnosti Litvy, zdůraznili na litevské ministerstvu dopravy. Mimořádná událost v Baltském moři, dánské plavidlo se převrátilo po srážce s britskou lodí. Záchranná operace byla přerušena, specialisté konstatovali, že nezvěstní lidé už zahynuli. Náměstek ukrajinského ministra vnitra Aleksandr Gogilašvili byl odvolán z funkce kvůli skandálu se střelbou v Donbasu. Na italském ostrově Sicílie došlo k mohutnému výbuchu podzemního potrubí v důsledku úniku plynu. Zničeno bylo několik domů, tuto chvíli je známo o 7 obětech. Hillary Clinton straší Američany koncem naší demokracie v souvislosti s kandidaturou Donalda Trumpa pro příští volby prohlásila, že se bude rozhodovat o osudu Ameriky. V Kremlu komentovali myšlenku referenda o Donbasu. Nejdůležitější je, jak bude formulovaná otázka. V Doněcké lidové republice byl odvrácen atentát na jednoho ze zakladatelů republiky Andreje Purgina. Případ dostala do ruky prokuratura. V Rusku kroutí hlavou nad nejnovější inscenací klasického námětu Kráska a zvíře v USA. Hlavní postavy by si klidně mohly vyměnit role a nikdo by nic nepoznal. Poslanec za Zelenského stranu si udělal ostudu, v přímém přenosu mimo děk přiznal své erotické fantazie, jak jeho soused, jakožto násilník, trýznil jeho ženu. Do Kyjeva dojdou za 6 hodin. Generál vyzval civilní obyvatelstvo, aby se chystalo bojovat s ruskou armádou. Z města Sumy do Kyjeva se běžným pochodem dostanou do Kyjeva během 6 hodin a to bude stačit na to, aby vláda kapitulovala. Rakousko vyzývá k co nejrychlejšímu spuštění severního proudu 2. Projekt byl dokončen a nyní ho musíme také využívat. Kyjev se chystá na ruský vpád a prověřuje sirény a kryty, informoval o tom zástupce šéfa kyjevské městské administrativy Andrej Kryščenko. Putin během rozhovoru s Borisem Johnsonem promluvil o diskriminaci ruskojazyčného obyvatelstva na Ukrajině. Čtenáři britského listu Daily Mail kladně hodnotí Putinova slova o genocidě v Donbasu. Kyjev se dopouštěl válečných zločinů, schazoval bomby na civilní dopravu, zabil obrovské množství lidí. Ministři zahraničí zemí Evropské unie vyjádřili souhlas se zavedením sankcí proti Rusku v případě útoku na Ukrajinu. Doufám, že nebudou sami proti sobě. V Radě federace prohlásili, že Západ by měl vyslechnout argumenty Ruska o situaci na Ukrajině, pokud mají zájem o bezpečnost ve světě. Putin a Xi Jinping uskuteční online videosetkání, mělo by se konat ve středu 15. prosince. Ruský ministr zdravotnictví Michail Muraško oznámil stabilizaci situace s nemocností na COVID-19 v Rusku. Pořád je ale v každém okamžiku přes 800 tisíc lidí nemocných. Komunistický poslanec Raškin, obviněný z pytláctví, prohlásil, že hodlá pokračovat ve své poslanecké činnosti. Podle předběžného opatření nesmí mluvit se svědky, používat komunikační prostředky a navštěvovat lovecké revíry. Poláci jsou vystrašení kvůli možnosti změny země na plantáž jaderných hřibů kvůli USA. V případě konfliktu s Ruskem se Polsko stane pro obě strany zkušebním poligonem. Je to lepší než Evropská unie. Lukašenko promluvil o plánech vytvořit s Putinem spojenectví Ruska a Běloruska. Vždyť pocházíme z jednoho státu, Sovětského svazu, a už máme mnoho zkušeností.
Bezprecedentní požadavky. Nizozemsko nepustilo delegaci Venezuely na setkání s Mezinárodním trestním tribunálem, stěžuje se viceprezidentka země Delcy Rodriguez. USA zvažují zvýšení své vojenské přítomnosti na východním křídle NATO, pokud se Rusko rozhodne zaútočit na Ukrajinu, prohlásili v Bílém domě. Polsko vyhrožuje Bělorusku novými sankcemi, pokud se situace na hranici bude zhoršovat. Vážení milí posluchači, to je poslední zpráva z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.